Letos jsme se rozhodli si udělat dva vrhy štěňátek evropského saňového psa. Takhle to bývá roztomilý a pak z toho vylezou takovýhle bestie. Krejt jsme vyrazili do Norska někdy v únoru, kde se nám podařilo nakrejt obě dvě feny. Jednu jsme inseminovali zmraženým spermatem a druhou jsme nakryli čistým skandinávským německým ohařem. Tyhle jsou ze zmrzlíka a tadyhle mám jednoho po Němcoj. No, moc velký rozdíl tam není. No a tak nějak se nám podařilo, takže holky zabřezly a 14.5. se nám narodila kupa štěňátek. Momentálně jich máme 15, což je docela sranda. Denně to sežere neskutečné množství granulí, někdy triček, hraček, všeho, co najdou. Vlastně do nějakého 3., 4. týdne to je pohodička, to si leží doma v bedínce, postará se o ně matka, kojí je, většinou sní i jejich trus, takže to je bez práce. No a 4. týdnem, když začneme přikrmovat, tak to začne být i na nás, uklízet ty bobky a tak. Zhruba v tom 4. týdnu jsme jim začali dávat granule, nejdřív hodně pomálu rozmáčený ve vodě a postupně se ta dávka zvyšuje tím, jak matky přestávají dávat to mlíko jim. No a teď jsme na nějakých 4 kilech granulí denně, což je docela sranda. A furt mají plný bříška a dobrý apetit. Tak evropský saňový pes, to je vlastně plemeno speciálně vyšlechtěný na zápřah se psama. Ať už koloběžek, canicross, kola, běžky, saně. My speciálně se věnujeme s těma našima koloběžkám. A tyhle dvě holky jsme si vybrali k chovu pro letošek proto, protože loni s nima Verča vyhrála mistrovství Evropy. A tak jsme si řekli, že si nakrajeme obě, protože jsme si nebyli jistý, která je lepší. A po dlouhém vybírání jsme se rozhodli přivízt si sem do Čech novou krev a tak jsme se pro ní vydali do Skandinávie, do Norska. No a za týden nás začnou pomaličku opouštět, protože jim bude 8 týdnů a dostanou od nás startovací balíček s granulema, kterýma budou krmeni, anebo případně si majitelé pomaličku postupně přejdou na svoje granule, ale nám se vždycky vyplatilo krmit tím stejným, na čem jsme si štěně přivezli. A jenom zvyšovat dávku a odběr do pupiku, viď?